Vyhlášeny budou tři akce, které se uskutečnily v minulém roce v okrese Hodonín a zároveň pořádali kluby se sídlem v tomto okrese. Dovolím si pozvat na pódium k předání cen pana Otakara Čajku, ředitele Tezi Hodonín, příspěvkové organizace, a Ondřeje Fialíka, radního města Hodonína. Pánové, i vám příjemný podvečer. Třetí místo a bronzová akce. Veselí v pohybu, různé sporty, klub Veselí v pohybu. Cenu převezme Martin Juřík, předseda klubu a hlavní organizátor akce. Druhý ročník akce pro veřejnost konané v centru města Veselí nad Moravou. Akce se uskutečnila v září a trvala celých 9 dnů. Potom po tuto dobu si mohli děti i dospělí vyzkoušet celou škálu sportů a sportovních aktivit. Představilo se 14 sportů, zapojilo se 300 sportovců a akci navštívilo víc jak 2,5 tisíce lidí. To je bronzové místo, třetí místo Veselí v pohybu, různé sporty, klub Veselí v pohybu. Gratulujeme. Jdeme na druhé místo, tedy stříbrný stupínek. Na kole regionem kyjovského Slovácka cyklistika. CK Dacom Pharma Kyjov. Cenu převezme pan Vladimír Hušek, předseda klubu a hlavní organizátor akce. Šestadvacátý ročník tradičního cyklistického závodu se uskutečnil 13. a 14. dubna. Akce se účastnilo přes 1000 závodníků od mládeže až po kategorii elit. Součástí byla také časovka základní škol, které se účastnilo 90 dětí. Celá akce probíhala v charitativním duchu. Během akce probíhala veřejná sbírka na podporu interní hematologické a onkologické kliniky Fakultní nemocnice Brno v Bohunice. V této sbírce se podařilo vybrat 10 000 korun. Dámy a pánové, druhé místo na kole regionem kyjovského Slovácka, cyklistika CK Dacom Pharma Kyjov. Gratulujeme. Tak, máme třetí, máme druhé a pojďme k vítězi. A to v rámci kategorie sportovní akce roku 2019 se vítězem stává mistrovství České republiky družstev mužů a žen v atletice Atletický klub Hodonín. Cenu přebírá pan Lukáš Lípa, ředitel závodu. Mistrovství České republiky je nejvyšší týmová soutěž v finále, kde se utkává 6 nejlepších mužských a 6 nejlepších ženských týmů z České republiky. 7. a 8. září jsme na stadionu u Červených domků v Hodoníně mohli vidět 285 závodníků, kteří soupeřili v 20 disciplínách. Akce se účastnilo několik desítek reprezentantů, ti dokázali překonat 50 rekordů stadionu napříč věkovými kategoriemi. Celou akci vysílala Česká televize. Dámy a pánové, vítězná akce okresu Hodonín pro rok 2019. Mistrovství České republiky družstev mužů a žen v atletice. Atletický klub Hodonín. Gratulujeme. Gratulujeme.